Takže čau lidi, já jsem Kikisek a vítejte dnešního vlogu. A do bobu. Mám pytel, protože nevěděl jsem prostě boby a je to lepší, protože pytel je rychlejší. A udělala jsem to prostě, s někým jsem to prostě udělala a bylo nás hodně. A to testí, tak je jedno. Takže si jdu sednout. Jo, můj zadek. Sednete si takhle. A teď jdu vylézt poprvé, jo, takže podlouhu. A jedeme. Ne, to nejede. To nejede, musíme to projet, jo. Musíme tady udělat hladkou zem. Jo, tak to je jdeme dál. Takže teď jdu pokladu a pak to půjde. Jo, možno. Teď. A teď jdu pozadu. Tak, a jedeme. Teď si jdu nějak, jak se mi bude chtít. Jak pojedu, jo, poklonu. Ne, poklonu, ne. Potom se převrátím. Normálně po zadku, ale budu mít takhle nohy. Musím mít nohy. A nestřelou. Nesopasu, že ne? To, můj zadek. Tohle bolí jako svině. Au! Tak to bolelo. Pojďte, jdeme. Kamera, pojď. Víte, jak moje kamera chodí, jo? Je to jako domácí mazlík. Jo! Ne, dolů ne. Tak dolů, jo! Ale vyrazený! Čau! Teď zkusíme co? Takže... No! A teď jdu s kamerou. Au! Takže teď jdeme. Jde. Hanzo. A projedeme se zase s kamerou. Fakt. Tak a teď jedu znova. Je. Teď jedu znova. A tak. Já se bojím. Jo! Tak to bylo krutý. Jak jsem musela předat kameru a jedu. Tak a jedeme. Já se bojím, takže budu možná nejbrzdit. Jau! To bylo krátký. Já jsem byl teprve z půlky. Tak. A jedu. Je to malý kopec, ale mi to stačí. Takže jedeme. Jo!
Držím se. A dojela jsem až na konec. Mám to ukázat do konce. Na konci to nejmokří. Ahoj. Potom na zem. Podu na zem. Jdeme. Tak a dejte like, odběr a čus.